Postavil František z Assisi jedné jeskyni nedaleko tohoto městečka. V naší zemi se betlémy dostaly do rodin v souvislosti se zákazem císaře Josefa II. Vystavovat je v kostelích. A já věřím, že v tom byl kus zvláštní symboliky. Novorozeném Ježíši Kristu, jako by se tak stal znovu blízký, zvláště těm, kteří v tomto světě patřili mezi ty obyčejné, často chudé, ponížené, opomíjené. A věřím, že dnes se můžeme radovat z toho a být vděční za to, že betlémy, které byly kdysi z kostela Josefem II. Vyhnány, se do něj opět vracejí a že spolu s nimi a za nimi přicházejí i živí lidé. Milá slova pana faráře můžeme považovat za oficiální zahájení výstavy. A já teď jenom krátce doplním pár organizačních věcí. Někteří už jste si výstavu prošli, těch betlémů je tady skoro 60, nebudu říkat přesné číslo. Že hlavně děti mají motivaci si je opravdu projít a počítat. Jsou tady betlémy papírové, dřevěné, keramické, statické i mechanické. Mě osobně velmi zaujal betlém s třeboňskými kapry, který tady, pokud se nemýlím, ještě v Litomyšli nebyl, takže ten určitě vyhledejte. Ale jsou tady i betlémy z cizích zemí, takže je to skutečně obdivuhodná výstava. Výstavu je možné navštívit od zítřka vždy o víkendech od pátku do neděle a letos poprvé v době vánoční od 26. prosince až do nového roku denně. Dovolte mi nyní, abych vám i já popřál klidnou dobu adventní. Pokud budete mít pocit, že nestíháte, tak zajděte sem anebo do jiného kostela, kde v době adventní je takový trošku jiný klid, než třeba u televizní obrazovky. A přeju vám všem, ať to prožijete v radostné pohodě a v děti v očekávání na vánoční svátky.